Tak, je čas na první dnešní videohru Florida Simulator 1986. Bude to dobrý, bude to špatný? Let's see. Je Tony Salieri, vítám vás. Lailu, díky za toho novýho saba, děkuju. Čo, tak to ti jebe. Dej save na začátku každého levelu. About. Christopher Wolfert, soundtrack Ian Trout. Co to kurva je těch copyrightů tady dohle jebetí? Play. Ta prdel pozná středověk. Viktor vyhrál, ale ty vyhraješ, až Viktor uvidí, jak je ta hra špatná a spáchá harakiri. Co znamená harakiri? To je zase nějaký výbovský, ty vole, výraz, kterému nerozumím. Ah, name's Gibbon. Naco, gators and crocodiles. I grew up here in Florida. Never knew my mama, but Papa said she was part gator. I guess you could say that I'm a contract worker. I clear golf courses, beaches, living rooms, any place you could imagine. A gators. And I do it to fuel my uncontrollable and fiscally demanding cocaine addiction. But today's an off day. Except first I gotta make one last stop and have to clear my uncle's property a little bit. He tells me that he's been having some problems with crocodiles. I'll just go in there and kill me some crocs and maybe some gators. Anyway, time to get to business before the sun goes down. Zabij 9 kroků nebo gatorů pro svýho strejdu. She's a nice boat, but she won't keep me safe from gators. Sometimes there's nasty people in the stolen boat, so my advantage is speed. To je Half-Life, ty vole, revolver. Do píči, to mi málem urvalo hlavu. Ten výstřel, to ses asi úplně posral, ne? Tak. OK, lepší gun sound než Halo Infinite. Hlavně lepší reload animace než Mafia remakeu. OK. Tak, tohle se šoupneme tady někam semhle. Dobrý den, pane, jak to jde? Ale ne, zatím nevím, protože jsem ještě neulovil žádný gatory. Gators can still find you in the boat. No já se snažím. Hail to the já se king, asi utopím. Dobrý. Já nemůžu na tu loď čet. Aha, dobrý, Ečkem se do ní leze. Tak. Tady to vypadá, že máme prvního gatora. Tyhle, to je strašný, kurva, to je... Coke Times, Kevin umřel, ryb. Co se stalo, do píči? Kamo, mě zabila ta skurvená loď? Kevin umřel, Pepe Hans. Dreamery, dík za 21, Jara Krakene, dík za 50, Pepe Lure, dík za 5, Leilu, dík za novýho. Já vůbec nevím, co se stalo. Já nevím, jak z ní vylíz z té lodě. S tím nejde ani zatáčet pořádně, kurva. Tady jsou gatoři, ne, to jsou klády. Potřebuji najít nějaký gatory. Tamhle jeden. To je spíčovina. Jak od toho odlezu? Já nevím jak... Počkej, není tady... Ne, tady není ani ovládání. Tak co je s tou lodí, do píči? No Ečko, to není krok dozadu, to taky není. Ečko tě zabije. Mezerníkem? No, to taky není ono. Nejde ani vyskočit. Nevadí, seru na tu loď, jdu pěšky. On říká get speed, možná ono se ti ta hra snaží naučit, že když zastavíš, tak ten gator tě zabije i v té lodi. The boat can be used to travel across river. Gators can still get you in the boat. Move fast. Aha. Harakiri je výraz, který používá většina lidí naprosto špatně. Jedná se o plebejský výraz, který by vznešení samurajové nepoužili. Přesně správný tak, výraz nesoucí stejný význam je seppuku, tedy rozřezání břicha je termín popisující rituální sebevraždu podle Bushido. Bushido. To je on. Tak. Kámo, tohle je nejhorší hra, jakou jsem kdy hrál.
jak mám kurva ulovit toho Gatora, když mě insta killne z té vody pokaždý. Já jsem chtěl roztomilou hru z Kalifornie a místo toho mám zasraný Dark Souls proti aligátorům. Hej, já fakt nemám tušení. Jak vy... Aha! Dobrý, mám jednoho. Kde jsou další? Druhý. Dva. Potřebuji jich 9 v prvním levelu, že? 3. Udělám si z nich krásný boty. Peta. Ty vole, ale jako potom bych taky měl sjet nějakou masivní lineu kokeše. Takhle se to dělá. Řítí se přímo na nás. Zatracení gejtoři. Tohle je taky gejtor. To fuck, to je džibejt, to je kláda. Co to je? Co to je? Kde je? Kde je ten kavaj? Kde je ten výbovský aligátor, kurva? I'm gonna bite you. Někde tady je, kámo. Je to Salieri, vítám vás. I'm an alligator. Ha! Dobrý, dostal jsem ho. No jistě. Cože? Kokain? Slyšel jsem kokain? Co to kurva je za zvuky? Tady už asi nikdo nebude. Mám 6 z 9, teďko musíme na druhý břeh. Protože tady už žádnej nebude. Kde jsem nechal tu loď? Bráško, dneska mám narozeniny, místo toho, abych to někam šel oslavit, jsem tu radši s tebou a milovaným čedem, mám vás všechny moc rád, samozřejmě krom Maca Faust Pepelau, hele fakt dík za každodenní streamy, bráško, seš láska prostě, stream labs je sračka. Okej. Okay. Streamlabs nebo Stream Elements? Jeď, nebo mě zase instakillne. Děkuju Steve Meister za tu 50. Užij si tvé narozeniny, snaž se moc neožrát a děkuju za tu podporu, šéfe. Capinoman, dík za toho novýho saba, děkuju. Če, kde jsou další aligátoři? Já nevidím žádný gatory. A. To nebyl kill? Proč mám furt 6? Jsou na stromech. Proč by kurva byl aligátor na co to je tady? Pool shark. Katana. O můj bože, teď mám revolver i katanu. Ježiši. Dobrý, 7. Zkus zabít ty ve vodě. To se stačí. Tak, to je 7. Ještě 2. 8. Ghost of Tsushima. Shadow Warrior 4. Vypadá to, že nám tady líknul nový gameplay footage. Mám to. Chat, dokázal jsem to. Dal jsem první level téhle z té videohry. Už teď to bylo worth 2 éček, podle mě. Už to může být jenom lepší. To je reference na Metal Gear, tady z té obrazovky. Now it was my husband Frank. I can't afford to lose anyone else, especially my customers. Please get rid of them any way you can. Wow! Počkej, já si to musím savenout, prý to máme savovat každý level. Oho. It's out of my hands, but I'm still in control. Můžu jet? Nejo. Okay, jednoho jsem dostal. Počkej, kam mám teďko kurva jít?
víc slotů na zbraně než v Mafia remakeu. To je pravda. Co to kurva? Detonuje to nebo jak? Ne! No to jsou nějaký velký čupky. Legalized cocaine. Takže musíme hlasovat, teda máme volit tohle cápka, aby zlegalizoval kokeš. Kurva fix, to se mi líbí. Kolikže jich jsem měl zabít v tomhle levelu? Tady to nikdy není napsaný. Ona něco říkala a já jsem ji neposlouchal. Asi bude stačit, když zabiju prostě všechny. Do píči, já nevím plavat. Ne! Okej. Okay. Ještě chybí jeden. Tam jich je mnohem víc? Mám to. Boom, pohodička. Dalších 9. Tak. Jaký je next level? Teďko dostaneme ten šťavnatý lore, se vsadím. A po tadyhle tom loreu. Hey, the last exterminator got eaten. I needed to kill some crocodiles off on my island nearby the beach. You see, I did it myself, mate, but I'm trying to stay low profile, you know. I'm not gonna go near that island if I want to keep my visa. They're considered in danger around here, so keep it hush, right? Thanks, mate. Okay. Co to do píči? Když, počkej, nová zbraň. Ty už máme Uzinu, kámo, taková paleta zbraní, tak to je naprosto legendární. Počkej, jenom na 10 nábojů ta Uzina. Ta Uzina má 10 nábojů? A jako proč? The fuck? Co to je? Dobrý, mám ho. OK, chat, jdeme si zahrát toho Keriona. To je funny, ale ne zas tak funny. Každopádně dobré 2 eura utracený. Jako o tom žádná. Ta hra se jmenuje ve správci úloh Florida 3 Smiley Face. Game Guru Map Editor. Ne, tak se to jmenuje. Game Guru Map Editor. Dobrý, no. Tak, co ten Kerion, ten by měl být nice.